Filmová adaptace Pána prstenů je obecně jedním z kriticky nejvíce opěvovaných počinů. Výtvarné zpracování klasického fantasy ve skutečně epickém stylu ne tohle. Tohle. 10 let před první adaptací Pána prstenů v podání Petra Jacksona totiž udělal totéž někdo jiný. Sověti, držte si své rudé šátky a připoutejte se chybějícími bezpečnostními pásy v ladě 1200. Dnes se podíváme na polozapomenutou adaptaci Pána prstenů ze Sovětského svazu. Přeji pěkný den se soudruh Studios, já jsem Aldirus a jde o další útok proti socialistickému zřízení. Říše zla je průhledně umístěna na východě. Obrazem dělnické třídy jsou odporní skřeti. Obyvatelé západu jsou elfové, neboli aristokracie, lidé, buržoázie a hobiti, statkáři. Jejich vůdcem je Gandalf, šiřitel zpátečnické ideologie, pomocí které udržuje obyvatelstvo v nevědomosti. Naopak Saruman, zastánce utlačovaných a přítel pokroku, je označen za zrádce, když šíří socialismus v kraji. Drž se, Mordore, obklíčený nepřátelskými sousedy. Tohle je slavná recenze knihy Pán prstenů z rudého práva v roce 1977. Hodnocení knihy ve stranických novinách ukazuje, proč to v ČSSR nikdy nevyšlo. Tahle recenze je úplně skvělá, dokonce se dostala i do mojí učebnice češtiny na střední. A její jediný problém je, že tohle v rudém právu teda nikdy nevyšlo. Ačkoliv tam vznikaly dost podobné články, tak tohle je parodie na rudé právo z 90. let, tedy již po revoluci. Nicméně nic to nemění na tom, že komunisté celého východního bloku Tolkiena moc v lásce neměli. Na druhou stranu bylo u nich dost tradicí pohrdavě zakazovat západní kulturu, aby potom potají přijímali západní kulturu. Příkladem mohou být americké popové písničky, které sice byly jasným znakem úpadku západu a u nás se nic podobného nehrálo, až na v podstatě všechny český písničky, které byly jen přetextované západní songy nahrané na horší nástroje. A podobně to bylo i se zbytkem kultury. Například Tolkien sice nebyl ve svazu přímo zakázán, ale zároveň jeho knížky nebyly přeloženy do ruštiny, což v zemi, kde anglicky nemluvil skoro nikdo, byl v zásadě takovej shadow ban. To ale nevadil leningradské televizi, která se rozhodla Pána prstenů sfilmovat, ideálně po sovětsku. Skutečně ten vibe mrazíka vás místy až nepříjemně mrazí. Dvojdílná adaptace byla odvysílána jednou roku 1991 a pak už nikdy. Po pádu Sovětského svazu se, podobně jako řada nukleárních zbraní, ztratila i tahle adaptace, dokud jí někdo v roce 2021 nevyhrabal odněkud z Leninovy rudý prdele. Pojďme se společně podívat na tenhle skvost. Teda, má to jeden háček, já neumím rusky, ale hej, 90% komunikace je nonverbální, takže snad něco chytnu. Například poznám Bilbovu oslavu. Sice vypadá jako silvestrovská party na české televizi, ale nebojte, bude hůř. Přichází Gandalf. Pamatuju si, jak jsem jako malej viděl scénu s ohňostrojem z Pána prstenů. Myslím, že bych byl o trochu méně uchvácený, kdybych se narodil v Aldirusku a viděl Sergej Gandalfa. A přibližně tady už nastává okamžik, kdy se začínám ztrácet. Chápu, že tady si Bilbo nasadí prsten, ale pak už jsem prostě zmatený. Hádám, že tohle je Frodo, ale moc nerozumím tomu, proč je vyšší než Gandalf. Poté vidíme jízdu Nazgulu, načež nastává tohle, ať je to, co je to. Nevadí, zapomeňte na to. Získáváme totiž rychlo kurz backstory Gollum. Posuďte sami. Většina hobití výpravy vypadá v zásadě takhle. Prostě banda pošuků běhá po louce, pak nadchází scéna, kde se trochu maličko ztrácí. Mi tu někdo, kdo umí rusky? Můžete mi pomoct aspoň rámcově pochopit tuhle scénu? Každopádně na scénu doráží Tom Bombadil. Postava, kterou třeba Jackson ve svých filmech úplně vynechal, má tady po hobitech nejdelší screen time. Úplně nerozumím tomu, proč Tom, který je o trochu větší než hobiti, tu vedle nich vypadá jako obr, zatímco Gandalf byl menší jak Frodo. Tahle scéna nevím, co je, ale líbí se mi.
při setkání Froda s Aragornem si zase začínám říkat, že asi nebyl nejlepší nápad obsadit nejvyššího herce z castu do role Froda. Ten se následně utká s Nazgulem ve skutečně dramatickém souboji. Je možný, že jsou oba ti herci jedinými znalci receptu ke Coca-Cole, protože jinak si nedokážu představit, proč kruci nemohli být ve stejné místnosti. Poté se Gandalf potká se Sarumanem, abychom chvíli poté uviděli jeho armádu orků. Připravte se, spatříte skutečně impozantní armádu orků. Doufám, že tomu nevěříte. Na Zemlě pojavilась nová síla. Vreme prošlo. V tomhle skvostu si musíte klást jen jednu otázku. Jak v téhle adaptaci vypadá let Gandalfa na orlech? Takhle vypadá. Rád bych vám řekl, jak to dopadlo, ale já nevím, takhle. Jestli nevíte, proč se rozpadl Sovětský svaz, tak proto. Každopádně je to škoda, kdyby jim to vydrželo ještě chvíli díl, tak bychom se třeba dočkali i adaptace Hobita. Ledaže. Sověti zadaptovali i Hobita, dokonce ještě o 6 let dřív. A dokonce jako balet. Na druhou stranu si dali práci s animatronikem Šmaka. Должно быть все продумано. Так ли? Твои сведения устарели, вор во тьме. Víte, jak je v Jacksonově verzi velice napínavá scéna s útočícím Šmakem? No tak Sověti to udělali po svém. Лети и бей мерно. A s tímhle skvostem se s vámi rozloučím. Budu rád za like a odběr na kanál Super Studios. Pokud chcete, můžete nás podpořit skrze členství na kanále jako třeba Ondřej Novak a Olaf Katten na páté úrovni prezidenta Ondry, nebo jako Aronax, Matěj Rilich a Kapsaren 42, kteří nás podporují čtvrtou úrovní kmenovým vůdcem Elzáku. Všem jim patří velký dík za to, že pomáhají udržet tenhle kanál v chodu. Odkazy na všechno možné i nemožné jsou v popisku. Zatím se mějte a čau.